Plácky, tak třeba ten Plácek, co je, plných stanů, plných aut, plných lidí. A tamhle potom v té ledně, tady takhle zahlí, tam si jezdí potom kilometr. Kde? Tam Nevidím. Я пошел на тот конечек. Já тоже jdu šest. Po které jsme šli. je to velký, no. Pokračuje takhle dozadu. Tam je kolem výběžku, na tom prvním výběžku vzadu. Tam je ty auta. Tam je ta cesta dozadu. No, takhle jdeš podél, Takhle, pak pak tam. tam, zase. Jo, Ale jo, to že by se tam člověk ani nezaplavil pár. Tady jsou. A kde je ten kem?